den, dámy a pánové, já vás vítám u předposledního vlogu, tedy pátečního vlogu z Harrachova, naší společné zimní dovolené, která nám zatím přeje ke konci dovolené samé špatné počasí, když se podíváte tady se mnou venku, tak je hnusně. Takže proto také nejedeme na lyže, už je 8:45 a místo toho jdeme do Harrachovské sklárny. Úplně nevím, jak to tam bude se záběrama, protože vůbec nevím, jestli se tam dá fotit a natáčet, tak uvidíme, jak se to všechno vyvine. A kdyby náhodou se nedalo natáčet, tak seženu nějaké obrázky. Takže dámy a pánové, právě teď jsme přišli z exkurze ze sklárny. Je 10:30 a my možná pojedeme teďka na běžky, uvidíme ještě, jak se vyvine tento nápad, protože podívejte se, je hnusně, je mlha na Čertově hoře i, takže jsme proto i nejeli lyžovat. A je zima hlavně, což není moc dobré, ale chceme buď jet na těch běžkách, anebo jít na Mumlavské vodopády. Nebo respektive do té Mumlavské boudy. To bude náš cíl. Dámy a pánové, my mysleli jsme to tak, že teďka jdeme vrátit karty na čerťák, běžky. A odpoledne pojedeme na běžky. Právě teď tímto záběrem vidíte šedého vlka. Takže dámy a pánové, nakonec nejsme u šedého vlka, jsme jinde. Tam vzadu vidíte červenou harrachovskou. Nám začalo svítit sluníčko, už nám neprší. A právě teď jsme tady na Hilbertu a jdeme do penzionu si pro běžky. Dámy a pánové, právě odcházíme na běžky. Nejedeme tu trať, kterou jsme chtěli jet, tedy na Mumlavské vodopády, respektive na Mumlavskou budu, ale jedeme to, co jsme jeli včera. Takže jenom takový okruh tady za penzionem. A doufejme, že ten okruh nám zase nedopřeje hnusné deštivé počasí. Doufejme, že dnes už to bude lepší, protože už přestalo pršet od dopoledne, od té doby, co jsme přišli ze sklárny. A hlavně už docela se snaží vysvětnout sluníčko, tak uvidíme, jestli to všechno vyjde. Doufejme, že jo. Tak jsme tady, dámy a pánové. Vidíte, svítí sluníčko, je to určitě lepší jak včera. Teď jsem sjel tady ten námrzlý kopec. Bylo to docela těžké set, bolí to na nohy, protože ubrzdit to na běžkách je velmi těžké a jak je to namrzlý, tak to hlavně rychle jede a není to zrovna dvakrát příjemný. Krásně, podívejte se, modrá obloha a nádhera, dneska opravdu nám to vyšlo. V dálce už vidíte hranice, respektive ceduly. A za ní už je Polsko. Tady z toho je most zapadaný, ale vypadá to jako kdyby to bylo jen tak zapadnej zamrzlej sníh. Protože ta cesta je opravdu zamrzlá a brzdí se na ní hodně těžce. Sluníčko svítí, takže co víc si přát. Ale krásně vidíte náš penzion Karolína, osvícený sluncem. Takže ten konec vlogu vám dopřává i počasí, což jsem velice rád, protože tohle předposlední vlog, v podstatě poslední vlog, respektive den, co jsme tady, tak nám to tady dopřává, takže to jsem velice rád, že to můžu ukončit takhle. Dnešek se nám poved i nepoved. Nebyli jsme sice na lyžích, což mě úplně nejvíc celýho dne mrzí, ale pak jsme to nahradili sklárnou a běžkami, takže si myslím, že to také nebylo úplně od věci. Tyto dva výlety a myslím si, že se to povedlo, až na to, že se nemohlo fotit a natáčet ve sklárně,
Ale nevadí, počasí nám odpoledne přál na běžky, což jsem velice rád. Takže pokud jste vydrželi až doteď, tak vám velice děkuji za pozornost. Děkuji všem, co jste viděli všechny ty vlogy. Děkuji všem, co dali like. Ale já teďka mluvím, jako kdyby už to byl poslední vlog, ale on to není poslední vlog, takže tohle všechno zítra až řeknu. Teď řeknu jenom jednu takovou věc, která mě napadla. A je to to, že udělám ještě jedno video z této dovolené, bude to takové speciální video. A bude to vlastně rozdělené do tří částí to video. První část bude obsahovat nejvtipnější záběry, tam budou z celé té dovolené nějaké vybrané nejvtipnější záběry. Pak tam bude nejkrásnější záběry, takže to asi můžete čekat nejvíce ze Sněžky ty záběry. No a pak tam budou nepovedené záběry. Ty záběry, které se nepovedly a které vy v těch vlozích nejspíš neuvidíte, protože budou vystříhané, ale pak je uvidíte až v tom videu jakoby speciálním navíc. Takže doufám, že to vás trošičku navnadí, že vás to trošičku pobaví a budete rádi. Takže já vám děkuju, pokud jste u tohoto vlogu nechali like, odběr nebo něco dalšího, co mě může potěšit, nebo také nějakou radu. Děkuju a naschledanou.